Přemýšlím, že bych kandidoval v příštích prezidentských volbách. Přijde mi to jako zážitek, který tě životně zorganizuje. Uděláš si takovou inventuru. Řekl novináři seznamu a prozradil tak, že životně zorganizovat potřebuje. Podle filozofů výborný ekonom a podle ekonomů výborný filozof. Tomáš Sedláček, mým dnešním hostem, vítej tak, dobrý den. Podvání. A hezký den z Plusu přeje taky Barbara Tachecí. Osobnost Plus Čerstvě se do boje o hrad přihlásil taky Andrej Babiš, na což se čekalo řadu měsíců na to jeho vyjádření. A ptám se vás, je to dobře, špatně, nebo je to jedno? Asi je to dobře. Já jsem, já, já, já se těším, až ten člověk prohraje. Ta vaše ohlášená, to snad ani není ohlášená kandidatura, spíš ohlášená vize <těví> ano. vaše, tak je... To jste myslel vážně? Ja, tak to bylo v zábavném pořadu s Milošem Čermákem, kdy jsme asi čtyři hodiny probírali všechno, všechno od začátku, od Velkého třesku až do budoucnosti lidské civilizace. A v jeden moment se mě zeptal uh, na tuto věc, a já jsem mu odpověděl tak, jako odpovídám nevím kolika stovkám tisícům lidí, kteří se mnou s tímhle s tím nápadem vždycky, že před prezidentskými volbama, tak, tak, tak chodí. A já jsem nikdy nevěděl A stovky pořádně... tisíc, jo? Stovky tisíc lidí. Ne, stovky se vás... čárka. <laughs> <laughs> Když to budu počítat, e-maily a různé uh, facebookové zprávy, tak si myslím, že bych možná tisícovku dopočítal nějakou slabou. No, já jsem, pardon, že vám do toho skáču, ale já jsem si myslela, že začnete teď novou éru kandidátů na prezidenta, kteří už nebudou říkat, co chtějí pro lidi, ale budou říkat, co chtějí pro sebe. Já si myslím, že začínám novou éru v tom, že ohlašují kandidaturu slušně 5, 10 let předem a ne několik měsíců před kandidaturu. Já jsem to myslel tenkrát ten výrok, takže kandidatura na prezidenta je něco, na co se člověk má dlouhodobě připravovat, a že se člověk má klást co možná nejle, nejvyšší, nejvyšší a nejtěžší cíle a že je vlastně stejně jak je dobře, když člověk píše knížku, myslím si, že by každý člověk měl si psát někde bokem knížku, že to člověka tak hezky organizuje. Tak i tyto vysoké cíle, konec konců takhle to vždycky v minulosti bylo, že se potomci šlechticů a šlechtičen od malička vychovávali k zodpovědným rolem, ať už to bylo jazykově nebo, nebo vzdělanostně. No a takhle v tomhle tom smyslu jsem to, jsem to myslel, no, mě taky mě... vždycky přijde vtip, jak ty kandidáti jako Česká republika na prvním místě a my to děláme prolit a já nevím, co všechno a pochopit je to důležitý moment, ale jako další kandidát, který chce obětovat pro, pro republiku život, protože to jinak nejde a už se na to nedá dívat. Ne, to ale... prostě nepřijde, Přijde, že ty kandidáti, který, pardon, který teď máme, jsou, jsou sympatický a těším se, až po pěti, deseti letech budu moc být, nabídnut jako nástupce pro někoho, kdo nebude tak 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 zvláštním oponentem jako třeba současný prezident Zeman. Tak, ale teď vidím, slyším na vašem tónu a vidím na vašich očích, že vy jste to nemysleli jako legraci. Vy jste to myslel vážně. Já jsem to myslel celkem, celkem vážně. byť ohlašovat, jak teď všichni ohlašovali kandidaturu, tak mě přišlo do jistý míry vtipný ohlásit kandidaturu na pět, na deset let dopředu. Ať si člověk seznámí s mými názory, ať se, ať se podívá, co jsem mezi tím udělal za práci a abych byl predikovatelný a Řekněte, co z vašich názorů by bylo teoreticky praktikovatelné v roli prezidenta? Třeba bych přejmenovala Českou republiku na Českou republiku Bohemie, protože si myslím, že takové krásné jméno jako Bohemie jsme si neměli vzít, nechat vzít, ať už, ať už nacistickým pojmenováním. Celý svět nás tak dneška zná a Francie má třeba krásné jméno, nebo Německo má krásné jméno, nebo Holandsko, ale vlastně to nic neznamená, když to my v tom názvu máme zároveň i, i smysl své existence a jakési poslání a myslím, že nás to hrozně hezky vystihuje. A i zahraničním pozorovatelům se bude lépe psát o České republice, když si uvědomí, že aha jo, to je minister financí Bohémie, to je prezident Bohémie. Tak už známe první cíl. Tak to je třeba věc, kterou Tomáš, si myslím, že by, že by se hodilo a že bychom tím e, získali něco hrozně ceného. a to... Celosvětovou, to je lepší než jakákoliv reklamní kampaň na Country for Future nebo co ty tady vymyšlíme. A, a my, ti bohémové, jsme, my opravdu a, a, jsme bohémy, a myslím, že bychom tím zároveň získali zadarmo devítiminutovou devíti hymnu, jednu z nejkrásnějších písniček, která kdy byla lid, lidmi napsána, totiž jen rapsody. rapsody. <laughs> no, Tomáš Sedláček, mým dnešním hostem. Když tady byl už před třemi lety investiční bankéř Ondřej Jonáš, mm -hmm. tak e, řekl, že musíme vymyslet nový kapitalismus. Mm -hmm. e, sdílíte toto nutkání? Skutečně musí přijít něco jako nový kapitalismus, aby země začala fungovat lépe. A teď nemyslím zemi jako naši zemi, teď myslím Ale, zemi jo. obecně. E, máma Ondřeje je naše hrozně moc rád a tohle je téma, který, který si myslím, že, že trefil celkem dobře. Já bych to doplnil jenom tím, že, se, že kapitalismus má tu vlastnost, že se obnovuje den o denně. Když to řeknu pitomně, tak si vzpomenete, jak vypadal kapitalismus na začátku 90. let, bílý ponožky, fialový sako a, a, a podvodnický knírek a různý šm. Méčka, který se tady prostě k tomu podnikání... Čili on se vyvíjí evolučně. Vyvíjí a... se i v České republice. Před 20 lety jsme nevěděli nic o ekologické katastrofě, které kapitalismus činí. Ale i přesto hmm. ten kapitalismus vlastně... Já jsem ten měl v Paříži přednášku, která se jmenovala Kapitalismus neničí životní prostředí tolik jako komunismus. Jo, že komunismus, kde by to vlastně intuitivně mělo být mnohem jednodušší, protože předseda nějaké krajské strany, zprávy nemá na starosti nic jiného. Nejde mu ani o zisk, ani o nezaměstnanost, ani o nic jiného. Jde mu jenom o blaho lidu. Tak přesně intuitivně se měli i lidi v komunismu mít lépe nebo v socialismu ano. reálném, se <laughs> mají v kapitalismu. A další paradox je, že, že ten komunista Ničil erár víc než kapitalista ve Finsku, nebo v Rakousku, nebo v Austrálii, nebo, nebo kdekoliv jinde na světě. Byť byl hnán osobním ziskem a tak se chovali ke své přírodě lépe než, než centrálně plánovaná ekonomika. Mě to malinko znervozňuje, jak si tady uh, pořád něco píšete. Jaha, já si Tomáši, mohla furt. bych vás poprosit, abyste. <laughs> já si vám potom nemůžu dívat do očí. Pardon. Ne, on je zvyklý, Tomáš Sedláček je zvyklý celoživotně jet na více tratích najednou. A tak si myslel, že jen rozhovor v rozhlase Můžeme to zkusit. je málo. Tak. <laughs> Můžeme to zkusit, že jestli to zvládnu. Zajímalo by mě, ale uh, už jsme řekli, že kapitalismus se vyvíjí, ano, ale bude potřebovat nebo spěje podle vás k nějaké revoluci, aniž bych tomu dávala nálepky, myslím jo. prostě uh, velké, skokové změně. Já jsem přesně na to téma napsal knížku Revoluce versus evoluce s Davidem Graybrem, který bohužel už není mezi námi a je napravdě boží, ale byl to. Byla to taková, byl jeden z nejvýznamnějších antropologů současnosti, napsal knížku o dějinách dluhu a mimochodem to bylo taková šedá kůra mosková za tím hnutím Occupy Wall Street z té finanční krize. A měli jsme tuto debatu v Mnichově na několik hodin a on právě tvrdil, že, že kapitalismus je zombí, kterou je potřeba zabít a že je potřeba revoluci. Kdežto já jsem tvrdil, že stačí tomu zombíkovi vdechnout ducha nebo srdce a e, že věřím v evoluce. E, takže, takže pro mě ta odpověď je jednoznačně, jednoznačně evoluce a e, vlastně můj takový filozofický celoživotní sen je zbavit e, Hegla Marxe. Hegel věřil v jakýsi duch dějin, který nás táhne dopředu, který má jakýsi smysl, věřil ve smysl dějin, věřil ve smysl veškerenstva a, a, a že, dobrý, že směřuje dobrým směrem. Víceméně. Neříkám, že všechno automaticky dopadne skvěle, ale po všech bojích ze zlem nakonec vždycky vyhrává dobro podle toho, Zjednodušeného Hegla. A Marx si naopak myslel, a s ním i moderní e, levice, že kapitalismus nebo lidská přirozenost sama od sebe směřuje do pekla, když to zjednoduším, a že je potřeba, že nelze spolehat na automatismus, který, který v kapitalismu máme zabudovaný, ale že je potřeba revolučně, krvavou revoluci. No tak ten jak kapitalismus jinak by zdůvodnil potřebu té revoluce? že tak. A, Ale... a to je mimochodem zajímavé, když si, přeč, když si člověk přečte komunistický manifesto, což na rozdíl od kapitálu celkem doporučuji, protože to je tenoučký, to je několik stránek, tak tam právě Marx zdůrazňuje, že teda mimochodem kapitalismus je nejefektivnější systém, který kdy lidstvo vymyslelo. To ani Marx nespochybňuje. Ale přijde mu eticky špatně postavený. A je teda potřeba ho zbourat a na nastolit komunismus to velice dobře známe. Aby po... jsme všichni dobře dopadli. Abychom všichni dobře dopadli. A po konci revoluce, na konci toho, toho komunistického manifesta, je. Osm bodů, který by chtěli dosáhnout tou revolucí. No a když si to člověk přečte, tak to je třeba povinná školní docházka všech dětí. Hmm povinné zdravotní pojištění, bezplatné pro všechny občany. Takže si to také odškrtáte a řeknete si, našinec si řekne, jsme he, tam. my to všechno máme a kupodí ubezrevolu se. Nemuseli jsme nikoho jasný, vrazdit ani, jasný, ani, ani jasný. usekávat hlavy. Totiž proč jsem se vás ptala nejen kvůli Ondřeji Jonášovi, ale proč jsem se vás ptala na případnou skokovou změnu v kapitalismu, protože jak víte, ty levicové hlasy, Zvlášť mezi intelektuály západu, um, rostou, jejich počet roste. A um, j, j, jestli z vašeho pohledu um, mají šanci, vlastně prorazit e, něco e, z takových těch levicovějších teorií běhu ekonomiky nebo světa. To mě zajímalo. Protože je jasné, že třeba se hrneme teď nebo v souvislosti s covidem, s válkou, se hrneme k více regulativní ekonomice, regulované, a e, je možné, že si to někteří začnou chválit. A co vy se ptám? Uh... Regulace nejdou proti svobodě. To je věc, kterou mě naučil eh, filozof Jan Sokol, bohužel té,ž nás opustil, myslím, že to jsou dva roky, který jako velice pečlivě vysvětoval, že třeba jazyk znamená pravidla. Já, a to já, když začnu porušovat všechny regule jazyka a začnu tak to není projev svobody. Jo, to samý platí v autě, když prostě... Ne, ale jenom, aby bylo... Chci říct, že, že, že regulace kapitalismu, je to vlastně pravidla hry, jo, Třeba pravidla šachů jsou jenom v těch, v těch pravidlech. Ale nikdo tady nemluví o regulacích které by měly být, ale o tom, jestli současný stav regulací nestačí náhodou. Já, já, já to možná ještě trošku přeženu a řeknu, že v roce 2009 měla Levice jedinečnou příležitost v Řecku ukázat, co má v rezervoáru, hmm. protože vyhrál vynikající ekonom a akademik Varoufakis, Janus Varoufakis. Řecká Levice vyhrála velkou podporu parlamentní a konec konců se dostala i do vlády. A celý svět, včetně podle mě extrémní pravice, tomu řecku fandili. tak zkuste ukázat, co teda v tom arzenálu máte. Na obhajobu Varufakisa a Řecka musím říct, že, že to bylo trochu nefér, že ta ekonomika už byla jakoby trošku na mělkých vodách ale a nás manévrovat. Ale pokusy stály dost peněz, pokud jsem Tak, ale Přesně tak, oni vlastně s ničím novým nakonec nepřišli. nakonec se aplikoval, když to řeknu, Washingtonský koncensus číslo dvě, kdy se aplikovala standardní léčba pravicová kapitalistická ekonomiky. Takže i v těchto momentech, anebo Slavoji Žižkovi a v ostatním levicovým intelektuálům vždycky říkám, Oni furt, no, to je, máme tak omezenou fantazii, že konec e, dějin je představitelnější než konec kapitalismu. Ta známá věta a je, říká, ale to je ale vaše zodpovědnost, pane Žižek a pane Veru, fakt ať nám představte nám tady jinou fantazii, jak by to asi jinak mohlo, ale mohlo vypadat. To znamená to, co jste řekl, že jakékoliv volání po konci kapitalismu e, berete jako absurdit tu nesmysl a rozhodně velmi rizikovou věc? Já si myslím, že kapitalismus, a tady se tady navazuju na Josefa Šumpetra a na Johna Maynarda Keynese a konec konců i další některý myslitele, myslím, že, myslím, že by bylo zajímavá tuto rozpravu mít s Hayekem. Co se stane za, sta, za 120 let, až budeme všichni uh, afluentní, to znamená, až budeme, ta společnost bude tak bohatá, že pro nás výroba surovin k přežití bude marginální záležitost. Řekněme, až za nás budou pracovat stroje a až bude etika. Extrémně levná. Jinými slovy, kdybych ve středověku chtěl, aby se lidi postarali o, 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 o světový hlad, tak bych jim musel vzít zhruba 50 příjmu a stejně by to nestačilo, aby se nakrmili všichni lidi. Ale v dnešní době, kdybychom vzali půl procenta západního příjmu, tak už by to stačilo, jako v příkladu, tak už by to stačilo na ukojení hladu všech. Jinými slovy, pokud etika bude stát půl procenta příjmu, tak si myslím, že to, že to lidi vlastně odmávnou, aby byl třeba nějaký Jaký základní příjem, nebo aby bylo povinné vzdělání nejen České republice, ale i po celém světě. Nebo zdravotní pojištění si myslím, že možná bude ta věc, která ten konec kapitalismu. Teda takhle, já konec kapitalismu vidím v, v dobrovolném komunismu pojištění. Jo, to znamená, pojištění de facto je dobrovolný komunismus. když si pojistím auto, tak to znamená, že vlastně ty no náklady ale za tu havary nenesou. Ne, takže neslopte se, ale pojištění je běžnou součástí kapitalismu. No tak, ano, tak, ale takže... je, to, je to právě proto tomu říkám no. dobrovolný komunismus v kapitalismu. Jo, pro toho podnikatele je rozumnější nebo podnikatelku, aby ty rizika neslo víc lidí. A tohle je Joseph Schumpeter, který takhle říká, že za 100-200 let bude všechno tak pojištění i podnikání, že to bude vleda s čem připomínat komunismus. Ale furt to bude kapitalismus. Takže mm. něco takového se pravděpodobně za 200 mm. let stane. Mm. Ale v současnosti bych uh, byl velice opatrný a naopak uh, i teď, vlastně, když bojujeme s Ruskem, s tou jejich mentalitou, tak teď není čas na drobné. No, teď, <laughs> teď jde o to přežít. Teď o to přežít a ukázat, že kapitalismus je několikanásobně silnější režim než ten totalitní, uh, na strachu založený systém. Mimochodem, mimochodem. Um troufnete si odhadnout, jak bude vypadat zhruba uspořádání světa po této ruské agresi? Mám takový sen, který, o kterém jsem psal už mě, prvních několik týdnů války, že vlastně to, co jsme si my tady prošli v roce 1989, že jsme sesadili své autokrativní otcovské figuriny, které tvrdili, že nás tady chrání a přitom nás posílali na smrt, stejně tak, jako to dělá Putin. V Ukrajině, na Ukrajině to trvalo až do roku 2014, než se Západ dostal na východ a toto čeká Rusko. Rusko nikdy žádnou antitotalitní revoluci proti svým komunistickým vůdcům nemělo. To je mimochodem zajímavá věc. V 89. se děly revoluce ve střední Evropě, ve východní Evropě. V Číně měli masakr na náměstí nebeského klidu. Ale v Rusku se nic takového nekoná. Ale vy nekonal. očekáváte tento typ spoury v nejbližších v řádu let nebo ano, desetiletí? Ano, já to čekám v řádu let, desetiletí a doufám... Já jsem se ptala let nebo desetiletí. No, někde tak <laughs> nízká, nízká, nízká generace. Jasně. Já a teď řek. mě jde o to, co se bude dít během té jedné generace. Protože zatím to vypadá bez ohledu na to, jaký bude finální výsledek té agrese, že prostě dojde k velmi silnému spojenectví, posílení spojenectví Ruska s Čínou pod takto vkoučíny samozřejmě, protože Rusko bude zesláblé. Um, obáváte se toho? Já si myslím, že by, si, že by se ruskí muži a ruské ženy musí projít pubertou a sebrat odvahu, nechat se zmlátit na vlastních náměstích, tak jako jsme to sebrali my v 89. A pak by měli být, až si schvrhnou jejich vlastní největší nepřítel, Putin není nepřítelem ani Evropy, ani Ukrajiny, tak velký, jako je nepřítel svého vlastního to je lidu. Pravda. To je člověk, který posílá milion dvěstě tisíc mužů na jistou smrt. Poslat někoho bez výcviku na frontu je, je je masová vražda. A ty rusové jsou tak otupělí, že i jako co už víc udělat, než ukrást vám vaše syny, manžela, nemluvě o, o dědečku, a možná, možná e, to je jedno, a poslat je, teď je ideální doba, aby se ten ruský člověk skutečně probudil a pak bychom jim měli dát nabídku. Chcete se stát členskou zemí Evropské unie, tak jako se o tom jednalo už v 90. letech? Bude to mít takovýhle a takovýhle výhody? Anebo se chcete přidat k Číně a bude to mít makový a takový jasně, výhody. Jasně, jasně. A e, ruský lid by se měl svobodně rozhodnout. Ale já, jakožto optimista, e, věřím tomu, že to je přesně očde v Ukrajině, že se vlastně zažíváme první válku o Evropu. My, když jsme se stali členským státem v roce 2004, když jsme si to teda v referendu odhlasovali, tak jsme si otevřeli Excelovské tabulky, dali jsme si výhody, nevýhody, má dát i dál a jako rok jsme se tady nad tím bavili a pak nám jako nějak tak jako vyšlo, že jako asi teda jo. Ale neriskovali jsme ani mlácení, ani válku. A teď vlastně zažíváme první válku o Evropu, což je paradoxní, protože první válku, a já bych dokonce řekl, o ducha Evropy. Protože jak Moskva, tak Kiev jsou evropské metropole. Takže je to válka dvou metropolí, z nichž obě leží na. Evropské půdě za prvý, za druhý jsou to oba křesťanský národy, za třetí jsou to oba křesťanský uh, ortodoxní, pravosla, pardon, pravoslavní národy. Rozdíl mezi ukrajinskou ortodoxí a ruskou ortodoxí jsou pod mojí rozlišovací schopnost a to se tím celkem, celkem zabývá. S výroku výroků uh, na téma uh, ruská agrese tedy. No jistě, ale jako to křesťanství... <laughs> ne, jasný, já vám rozumím. Co mám říct, rozumím. to křesťanství... No, křesťanská láska nebyla dostatečným preventorem, dostatečným lepidlem mezi Ruskem a Ukrajinou, aby zabránila krve prolití. Ale my v Evropě bychom mohli zkusit zopakovat ten zázrak, který se stal v roce 1948 po válce, kdy najednou nenáviděné Německo začalo obchodovat s nenáviděnou vzájemně Francií. Uh, a ten, je zázrak, byť nepravděpodobný, my jsme vlastně tu křesťanskou lásku, když to řeknu trošku cynicky, tak jsme ji nahradili v obchodem. Takže to, co říkali hipíci, když jsme byli mladí, tak já jsem byl teda hippík, tak jsme věřili make love, not war, to bylo heslo 60. let, milujte se, nevražděte se. A to nějak nefungovalo, ku podivu, byť je to schrnutí křesťanství, možná i jiných náboženství, ale otcové zakladatelé Evropské unie přišli s upraveným heslem make trade, not war, obchodujte, nevalčete. A tady ten zázrak já bych chtěl už dneska pomalučku, pomalučku nabídnout Rusku v momentě, kdy se svrne pod Putina. Já jsem se vás tedy Tomáše, původně ptala, jak si myslíte, že ten svět bude vypadat po té válce. A vy tady vyprávíte hezky, ale o svých snech, které zatím, myslím, že ani filozofové, ani ekonomové v celku nemají k těmto snům zatím ani nakročeno, protože mluví o tom, co bude za rok, za dva, za tři atd. a tak dále. Ptám se vás úplně jednoduše. Myslíte si, až ta válka skončí jakkoliv, takže by Evropa měla dělat s Ruskem, jak se hezky česky říká, business as usual? Ano, s poraženým Ruskem, tak jako jsme ho dělali, s poraženým Německem, tak jak jsme to dělali s poraženým Japonskem, tak jak jsme to dělali s poraženou Itálií a s dalšími nacistickými zeměmi, kterých bylo mnohem, mnohem víc, než jsem jmenoval. A když se to povedlo mezi Francií a Německem, proč by se to nemělo povést mezi Ruskem a Ukrajinou. Takže já přemýšlím už postbelům, já přemýšlím v, v, v momentě, kdy ten, když se já počítám s rozpadem Ruské federace. Myslím si, že je to federace, která se tu ne, bohužel nepřinesla vůbec nic nového. Nemám nic proti ruské kultuře, proti ruské vědě ruským, já nevím co, tanci nebo rodinným hodnotám, tam si myslím, že se máme hodně co učit a inspirovat. Ale ruská politika a ruský hospodářství nedalo se tu vůbec nic. Na rozdíl třeba od Číny, kde jsme se aspoň dozvěděli, že kapitalismus může fungovat s komunismem a je to jaksi furt totalitní režim. Já, že myslela, ale aspoň tam dozvěděli, jak stabilizovat společnost. Ne, ne, Čína mimochodem je, je, zajímavá, mám No nic. Takže to je můj sen a já ho, já ho celkem já ho považuji za realistický a mám k tomu několik důvodů, ke kterým se můžeme, Můžeme pochopit a nedostat, proč si myslím, že to já bych, skončí protože už, nám, protože už nám zbývá jen pár minut. Já bych chtěla ještě let, mít let váš na českou ekonomiku a českou vládu. Profesor Jan Švejnár řekl echo, že a teď cituju, ekonom ve mně je z vlády poněkud nešťastný. Tam se jste také nešťastný. Já musím říct, že po dlouhý době, já jsem teď hodně byl mimo Českou republiku, takže jsem to sledoval zejména ze zahraničních novin, jak teda z Ekonomistu, a tak i, tak i tak BBC a tak dále. A konec konců i německy, dneska můžeme číst i ruské zprávy, protože všechno se překládá i hned do češtiny. – Tak jsem po dlouhé době hrdý na to, jakou máme vládu, že jsme tak trošku odčinili ten na, to naše fópa z běženecké krize v roce 2015. – Ne, když jsme já teď se mluvím tak, o té mluvili. ekonomické stránce. No, – Po ekonomické stránce, já mně já, se třeba nelíbí to, co se děje v Maďarsku s podporováním z, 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 komunismus, kdy se najednou zmrazí cena energii nebo cena, hmm. cena, cena, cena nafty. Takže ekonomicky tuto vládu považuji za jednu z těch šťastnějších, kde jsme měli a, a, a nestává mi z toho, ne, nestávám kvůli tomu. Nevím, co tím, co tím Honza Švejnar konkrétně myslel. Já vám to myslel. řeknu. Tváří v tvář krizi je ve svých krocích pomalejší, než bych čekal a než by bylo žádoucí. Ani mi ty kroky nedávají velký smysl s přihlédnutím k filozofii vlády řekl v echu profesor Švejnar. Myslel tím mimo jiné to, že vláda nedělá cílenou politiku, přestože jí hlásila, že nezefektivňuje prostě Toky peněz, řekněme, směrem společnost, a že se nedíjí žádné systémové změny. Ani se nepřipravují, totiž tak. Ehm, skončila pandemie, začala, začala téměř druhá a třetí světová válka. Já si myslím, že kdyby tato vláda chtěla být užitečná, tak by zejména měla udělat úklid v byrokracii, kterou jsme tady neutoje. To je podle mě žába na pramení, že tady prostě každá blbůstka. Tady není problém v penězích, tady je prostě problém v povolenkách a v byrokraci a v úřadech a v zákonech, které jsou tak velkým kamenem na, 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 naš, na našich nohou, že tady by se měla vláda soustředit a tato by pomohlo české ekonomice nejvíc. Ekonom, filozof Tomáš Sedláček, za pět až deset let kandidát <laughs> na českého prezidenta máte byl dost času si to rozmyslet. Mým dnešním hostem, moc děkuju. Děkuji moc za pozvání. A hezký den z plusu přeje Parporáta Checí.